Při průjezdu arménskými horami jsme zastavili v malé vesničce, kde žijí pouze pastevci dobytka. Setkání s těmito dobrosrdečnými lidmi v nás zanechalo hluboký zážitek, protože dosud jsme se ještě nesetkali s takovou pokorou. Tito lidé nemají skoro nic, ale i o to poslední se s vámi rozdělí. Sušený kravský trus slouží jako topivo. Tomuto staříkovi je 74 let a celý život prožil zde v tomto domě. Pouze posledních 10 let se stěhují na zimu do vesnice do údolí ke svému synovi. Иди, это наш дом. А у меня есть дом там. А эти... Вкусно? Не, сейчас покушать. Покушать там работаю. Да. Да. И покушать. Вы дорогу ходили. Хороший надо. Вот это. Это как называется? Мацун. Это? Мацун. Мацун? Мацун. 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 А у нас мацун говорит. А, у нас говорит йогурт. Йогурт. Tu máme dneska výbornou snídaně. Pravá arménská snídaně. Да. Tak. Так. Давай. Не бойся, давай. Не бойся, давай. Lávě, sorry. Давай. Já bojím. Да. Geghard je klášter ležící nedaleko Jerevanu. Jeho první kaple byla vytesána ve skále a sice malým otvorem z vrchu. Teprve potom, když byla celá hotova, se mnichům zjevilo boží znamení, kterým směrem mají vytesat vchod. Později byla přestavěna nová kaple i okolní budovy. Dodnes zde žijí mniši, kteří pracují na opravě kláštera a starají se o klášterní včelstvo i vinohrad. Jezero Sevan je největší vodní plochou v Arménii a tvoří hranici mezi sousedním Ázerbájdžánem. Nočními záběry z Jerevanu se loučíme s překrásnou zemí Arménií.